Jihočeský kraj pomáhá jihočeským obcím, které utrpěly škody v důsledku letních přívalových dešťů a krupobytí. Hovořili jsme o tom s krajským radním pro ekonomiku a majetek kraje Jaromírem Slívou. V další reportáži se podíváme do dačické nemocnice. Tam se právě dnes naplno rozjel provoz zbrusu nové rehabilitace. Před 61 lety 1. října 1951 byla otevřena dačická nemocnice. Ve své historii si prošla leda s čímž. 2. května letošního roku se tu začalo s přestavbou bývalé kuchyně na moderní rehabilitaci. Ta byla slavnostně uvedena do provozu právě v termínu výročí založení nemocnice na samém začátku října. Je to velký počin, si myslím, v tom smyslu, že nabízíme našim pacientům úplně jiné prostředí s novými prostředky na rehabilitaci, s novými vanami, s novou vodoléčbou, ať už celotělovou nebo končetinovou, s novými elektropřístroji na poskytování rehabilitační péče. Myslím si, že by to mělo být dostatečný důkaz pro ještě nevěřící dačičáky, že tato nemocnice už fungovat nebude, a myslím si, že by to mělo být jasné, že chceme, aby nemocnice dále fungovala. Tuto péči budou používat nejenom pacienti ležící na lůžkových částech nemocnice, ale budou používat i pacienti, kteří z okolních nemocnic přicházejí po chirurgických zákrocích a v dačicích potom mohou rehabilitovat, což se samozřejmě už i teď děje. Jihočeský kraj jako zřizovatel nemocnice sem už 3 roky systematicky investuje a probouzí tak nemocnici k životu. Dačická nemocnice je jednou z těch nemocnic, která vhodně doplňuje síť krajských nemocnic na území celého Jihočeského kraje právě na východě toho regionu. Kraj po 3 roky, kdy dačickou nemocnici má ve svém majetku, a je to tedy jasný důkaz toho, že jsme splnili to, co jsme tehdy dačickým a vůbec obyvatelům východního cípu Jihočeského kraje slibovali, tak dal do dačické nemocnice už skoro 50 milionů korun. Dnes otevíraná rehabilitace stála 12 milionů korun. To nejsou malé peníze, peníze, které by se, řekněme, mohly investovat do jiných jihočeských nemocnic, ale právě proto, že jsem přesvědčen, že i tahle východní část kraje si zaslouží nějaký rozvoj zdravotní péče, tak jsem jasně přesvědčen o tom, že těch 12 milionů jsou dobře investované peníze. Vedení kraje má jasno i v nejbližší budoucnosti dačické nemocnice. My bychom chtěli, aby tady k této rehabilitaci byla nasmlouvána pojišťovnami akutní rehabilitační péče, abychom mohli opravdu rozšířit ta lůžka, na nichž bude poskytovaná rehabilitace, a to i pro další nemocnice z Jihočeského kraje. Takže ta moje představa je taková, že v Dačicích se budou doléčovat prostě lidé po operacích z různých našich nemocnic. To je jedna možnost. A samozřejmě, že bychom chtěli, a pořád o to usilujeme, tady mít alespoň jednodenní internu a jednodenní chirurgii, aby pro dačické pacienty to, co nejvíc potřebují, a víme, že to je dneska diabetologie a tyhle ty služby, aby je měli tady na místě. Právě dnes ve čtvrtek 4. října se naostro rozjel provoz zbrusu nové rehabilitace. To, že je to nemocnice, která bohužel kvůli současné politice pojišťoven a zejména té dominantní, tedy všeobecné, nemůže mít nasmluvány základní obory, jako je chirurgie interna, gynekologie, dětské oddělení, tak to není problém kraje. Já bych si velmi přál, kdyby to tak bylo. S tou přičem bych si přál, kdyby se našli lékaři, kteří tady budou chtít působit, zdravotnický personál, který tady bude chtít být. Nicméně je to běh na dlouhou trať. My jsme dnes tady v situaci, kdy slavíme pomyslné 3. narozeniny od takového toho znovu zrození dačické nemocnice. My jsme nebyli těmi, kdo ji nechal skutečně málem zajít na úbytě. My jsme byli těmi, kdo ji zachránil, vytáhl ji tomu hrobníkovi z lopaty a dneska ji, možná je to symbolické, tady v rehabilitaci říct, znovu učíme chodit. Takže ta nemocnice, jsem přesvědčený, má před sebou budoucnost, a to světlou budoucnost. V letních měsících se mnoha jihočeskými obcemi prohnaly mohutné přívalové deště spojené s bouřkami, silným větrem a mnohdy kroupami. Samozřejmě, že
tyto záležitosti způsobily škody v celém regionu, v některých obcích, které potom museli obnovovat infrastrukturu a obnovovat chod těch obcí, tak aby ho uvedli pokud možno do normálu. Kraj rozdělí 2 miliony a 100 tisíc korun 10 obcím a svazku obcí Mikroregion Strakonicko. My jsme v první řadě požádali obce, aby nám vyčíslili ty škody, které s tímto souvisí, takže obdrželi jsme žádosti s vyčíslením těch škod a v rámci možností krajského rozpočtu a těch prostředků, které můžeme věnovat z krizové rezervy na sanaci těchto událostí, jsme rozhodovali o tom, která obec jaké peníze obdrží, a samozřejmě tím hlavním kritériem byla ta prvotní obnova obcí, to znamená návrat do toho normálu. Nejedná se o klasický grant, který by nesl povinnost spolufinancování pro obce. Jsou to prostě jen peníze na pomoc a snahou je dle možností každé obci pomoci v co největším rozsahu.